Zdraví vás Kuba z Cesku. Dneska vám ukážu náš dražovací buben Selmy Confit. V tomto zařízení můžeme obalovat různé suché plody, jako jsou oříšky, sušené ovoce, liofilizované ovoce a třeba kafe, v čokoládě anebo v cukrovém rozvaru. Také zde můžeme vyrábět i slané produkty. Tímto chobotem je do bubnu přiváděný studený nebo teplý vzduch. Záleží na tom, co zrovna vyrábíme. Rychlost bubnu si můžeme taky samozřejmě ovlivnit, záleží, jestli zrovna obalujeme produkt anebo ho leštíme. Před strojem nám stojí spray systém, tady ta bílá patrona nám udržuje tu čokoládu rozpuštěnou na 45 stupňů a v určitých intervalech, co si nastavíme, nám nanáší čokoládu na ten produkt. Pokud vás stroj zaujal, neváhejte nás kontaktovat a přijďte si k nám stroj do Brna vyzkoušet. Také následujte na našich sociálních sítích. Těším se na vaši návštěvu.